Na gut. Okay. Už jen co mě tam zabíjelo. Poison. Nějaký trouba ho přešlo pod nás, ale... super, a já to musím teď kon... Nezabij to, kurva, ale... No, ale pěkně slabého healera, ale... Nejdu moc rychle. Dodatku, někdo tam leží. To byla... Ty vole, ten je výborný poison, no. Já jsem si měl vzít ten. To mě zabije. Ale sisíčka. Je tady poison. Je tady dvojka houba. No to je jedno, půlkali lidí. Půlka lidí leží ve spovíznu stejně. Kdo pak to vede? Fire. Jdeš sem. Ono by to víc, ne? Já jdu asi pro další, až se objeví, ne? Tak ji mám okamžitě sebrat. A je v piči, vole, tohle je vůbec. Já jsem na ránu. Někdo jenom trýchne.
Takhle stačí, ne? Teď jí. Já jsem byl sice před bossem, ale když chrlí, tak je to vidět. Ještě tam není. Vyčka, ty vej, kdo to má? No já, ale vole, tak musíte dát cicíčka. Zase nebyla stopka, piče. Tak já běžím pro houbu. No, chtělo by to tady mít aspoň ty marky, no, trochu. Na co? Vyžer, no a to dobrý, stačí. Stačí? Jo, to tady nedáme, vole. A prostě, vole, tady nefunguje, kurva. Máme druidy do píča jako healery. Pojebané, vole, klásy, zmrdané, vole, co nehealujou, vole. Druid 5-korunovej, do píča jsem tam dohoven. Běží. Houbička byla to první, co jsem tady dělal. A když jsem to byl úplně poprvý, tak jsem zkoušel houbičku. Myslím, že jsme to dali asi na podruhý, na potřetí. Chce... Čo, kondy nemíč a nic víc, kondy nemíč a Firebrand, kurva, tady nic nepotřetí, no. A oni jsou tupci, vole. Quick DPS, kopičo. Jak můžeš vzít quick DPS na slota, vole? No to ti musí úplně přepnout ve vajcách. Já mám power DPS. A tak kurva, vole, to taky je na piču. tady jde o ten princip, že na slotový být jak to říct, close support, prostě na milíčko support a DPSkovat a zároveň dávat boony je hovadina. To nejde dohromady s tady s tím bossem, rozumíš? Možná za Revenanta teoreticky i. Protože ten neberin dead. Na quicknessu.
A to ani nemluvím o tom, že seš druhej, vole, jako to se kurva úplně divím, vole. Že ostatní, vole, jsou takové plepka, vole. Budeš to má jako, já, jako budeš to má Daredevila, vole, na slotový, takže jako tady se nemáme o čem. Ale ani nedával damage, já jsem vlastně začal dávat tak ke konci, protože jsem se držel prostě dál. A mlátil jsem tam ještě ty slimáky, když nebyl zrovna nikdo v houbičce. A jako nedělal mi problém tam nějakým způsobem přežívat. No, jako já, tak ten Reaper je takový, že jo, ale tady je ten princip, jo, vidíš toho Heralda, to je Quick Herald, a má, a točí 7600, ano, dobré, Bulnovej většinou nemá takové rance, jak by měl mít, ale na slotový ti to je reálně k piči, taky člověk je to piči. Dobré, dá ti Quicknessu, moje Quicknessa je 61%, ale kryta 69%. Druhá skupina, 58%, kvíknes, dobré, neřeším, aspoň jaká ta kvíknesa je, ale stojí za piču, nedává DPSko a stojí za piču. Bere prostě slo, prostě ten, to místo nějakému dobrému DPSku, jo, že třeba co tady přijde, dá aspoň 20. Jako já můžu vzít ještě toho, Harbingera, na kondice. Ne, tak nemusíš, tak jako tam... No tak jako můžu aspoň damageovat z dálky. Ale hej, ty lidé úplně, oni jsou blbý, vole, já to nechci. Nebo když už hraješ, vole, boom DPS, tak aspoň bys to uměl, vole. Ale očividně tady to ti nezlat. Takže šklí, no nesvičuj, ty si, no bo to asi jedno, mluvím. No já si to klidně, vezmu si akorát půl, na druhé. Dobrá, jako... Vezmu si, já budu dávat quicknessu, vezmu si full damage. Nebudu si brát. A já mám v podstatě jenom, já použiju většinou dva spely na sisíčko a stejně jsem první, jo. Přičemž, vole, no, jako jestli si někdo veme Daredevila, vole, na slota, tak kurva, já fakt nevím, kde jsme. Většině se točí, vole, ale... Akorát mají jídla jít tu globinu, tak se vezmu. To je asi alakrita mechanista, že? To docela překvapuje, že má jenom 5000. Jestli nebyl mrtvý hnedka na začátku. Ne, žiju. Prostě na Wing 2, vole, si brát, vole, nový DPS, na piču, vole. Jako close, že jo, milíčka. Nebo aspoň, vole, aby to ten daný člověk uměl, vole. A teď mi kurva vysvětlí, pičo. Ne. To je další vibe, to už jim víte, či, ale... Soulbeast, Herald, Daredevil, Mechanista a Scorch. Ukaž mi, vole, nějakého supporta. Healovacího teda. No. Jasně, borci. Já jsem si měl vzít ten pozvedání. A už jeden leží. Že to leží houba, zrovna. Super, já mám slota na sobě ještě. Tak to byl vibe nádherný. To mě zabil, ne? Myslím, že jsem mu nedával damage. No. Aspoň ty Daredevilové trochu dali něco.
Ale no, pak myslím, to že... To byly burstu zatím jenom. No. Takže jako... To by jim hodně rychle kleslo pak. Já jsem se nestihl rozjet vůbec. Si dělají prdel, že jako to jedu na CM-ko, jo? To není CM-ko, ne? Vidíš tu zlatou hubu? Myslím, že to je CM-ko, ne? Tady ta zlatá huba není a uprostřed tam je. Já si myslím, že to je CM-ko. Já si myslím, že oni aktivovali CM-ko, ale jsem se o tom jak učit. Já ti ten nedokážu říct. Takže se to najít, ale... No, to víš, že jo, vole. Tady? No. Jako, bylo by vtipný, kdybychom to dojeli do konce a tam jsme zjistili, že to bylo CM-ko, ale... Ne, ono to je CM-ko a my si nezvládneme bez CM-ka. Teď říkám, že ani nevím, co dělá, jako upřímně. Jo, jo, koukám na video a když to není CM-ko, tak tam zlatá hubička není. To byl dobrý postřeh. Dá se to nějak vypnout. Resetovat, ne? Jak se teda vypnout? Resetovat celý. Nebo ji musíš sežrat? Já vůbec nevím, jak to mohlo CM-ko. Tady. Já se kouknu do AFKčka. Kdyby náhodou. Tak ty budeme čekat 5 hodin na to, než píčo se tady někdo usmyslí, vole. A je mi furt sere, že... A konečně Farbrand v jedné skupině, výborně. Ještě ten Farbrand by byl fajn u nás. A není to, ten, co, není to ten, co se spapnul? Jo, jo. Farbrand, Arberia. Já si asi pro jistotu vodem dám Ligne Rinkers a dám si healing z toho. Ne. Jako self healing, že se budu healing sám sebe. Playa, que te gusta falla, la orita de la noche. Jak to nemám dobrý pocit? Přemýšlím, že to lívnu. Jako... Že ty lidi fakt to nezajímá, vole. Že to je CM-ko, tak... A
Rozhodně nejsem asi příznivec z toho, že bychom, že by jsem chtěl jako slota na sem. Jako, když více mě, já nechci ani slota jako takovýho, jo? Je to jeden... Vytradovat. Já jsem zmínil jenom, že je to resetl. Dobré, vydržte, až to zežere. A jde bomby. Co dělá? Proč to dělá? Nevím, se líka mu chce zbrát, ale to už říká borce. Děláme to zbytečně. Ale kurva vole. Budete muset skočit, já pro tam tu už nejdu. No ani neber, čím mín tím líp. Čtyři udělám. Ne! Ne? Dobře. Čím méně, tím líp, čím víc bereš houby, tím víc se tady spavnou ty sublingové. Nevím. A jestli můžeš pulovat pomalinky některé? Máš jo, něco? Teď jsem pulnul něco, ale tak. Mám na tom zase kůdom. Už tam mám. Je. To jsou vši, ne? To musíš double dožnout. Ideálně. Já jsem nedostal ani jednu. Ne? Já jsem skočil jednou a bylo to. Taky. Mám chvíli. Aj, shit. Jste borci fakt, to je neskutečná grupa. Špatně. To je tak neskutečná grupa špatná, vole. Super. Tak zabiju. Někde, To není houbička? Není. Super. No, já se asi vezmu zpátky toho Reapera. Bude lepší.
Na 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 na. Na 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 na. Light face light. Na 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 na. Na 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 na. Jej, kdybych včera došel ještě s tím modulem k tomu botovi, tam Sandless, nevím jak se to jmenuje, tak už mám ten hnusný backpack. Jaký? Jako, vypadá to jak, jako ten golem od těch Asur, ten červený. Jo, ten mám. Character. No, nasázal jsi do něj x těch modulů, ne? Já mám nějaký jako, takový asurovský právě, ale jo. No, máš, je základní ta kostka a potom Sandwest Isles, nebo jak se to jmenuje, Islands. Sandweb. Nepřečti. Já mám tento. Ne. Tak tu ten má tu kostičku a po stranách jsou ještě takový, já ti ho pak ukážu. A já si vezmu pro jistotu ten. A Undeada. No přesně, tohle to. Tak, do další. Já nemám do očí do pipi, ne vole. Tak, dobrý. To jsem měl blbost. To jsem. Co dělá? To borci.